Tak, hele, přátelé, budu úplně férovej, tohle to je téma, který jsem tolik nesledoval, ale chtěl bych ho projít, protože podle mě se bude tohleto dost dotýkat zbytku Evropské unie. A pokud teďka pokud v Gruzii skutečně se stal nějaký volební podvod, tak bych očekával, že to bude samozřejmě mít jako zajímavý dopady na zbytek světa jako takovýho, jo. Takže pojďme to v rychlosti projít. V gruzínských volbách podle předběžných výsledků vede vládnoucí strana. To bylo 3 dny zpátky, že jo. Podle volební komise v Gruzii vede v parlamentních volbách po sečtení hlasů ze 70% okrsků strana Gruzínský sen, a to ze ziskem 53% hlasů. Výsledky odmítá uznat opozice a průběh hlasování provázely násilné incidenty. Jo, tak to pojďme projít. Čau. První odhady výsledků po uzavření volebních místností v Gruzii se různí. Ty, které zveřejňují média blízká vládě, hovoří o vítězství gruzínského snu. Děkuji, Janko. Naopak televizní stanice sympatizující s opozicí předpovídají její vítězství. Prezidentka Salome Zurabišviliová odsoudila násilí, které na některých místech hlasování provázelo. Záběry Nany Malaškyjové mávající vlajkou Evropské unie loni v březnu obletily svět. Protestovala tehdy proti zákonu o zahraničních agentech, který zavedla vládní strana Gruzínský sen. Podle Nany po vzoru Ruska. Vládní gruzínský sen se odmítá vymezit proti ruské invazi na Ukrajinu a podle kritiků buduje autoritářský režim. O opozici mluví jako o cizích agentech a dokonce slibuje, že se ji po volbách pokusí zakázat. Ale Filipe, klidně semka asi pojď. Mačori, skvěla zem zimy. O, my z današa ulic gamo, nacionální vlodrova za misadeli tvartěvs, kanony struli simka srit, vageminim tvasus. Proti gruzínskému snu stojí koalice 4 prozápadních opozičních stran. Průzkumy odhadují, že budou potřebovat minimálně 30% hlasů. Dnes chmami věci, Evropu momával, s čemi švilevistvují, s nikostvují, s androstvují, s lukastvují, s romelic. Pozorovatelé už hlásí potyčky ve volebních místnostech i snahu zástupců gruzínského snu o hromadné odevzdávání lístků. Podle vládní strany ale šlo o lidi podplacené opozicí. Všeobecně panují obavy ze situace po vyhlášení výsledků. Čtveřice opozičních stran proto s prezidentkou uzavřela dohodu, že v případě jejich vítězství vyplní dočasné povolební vákuum vláda odborníků. Pavel Šimek, Česká televize. Jako, tam je člověče strašně teda zajímá, kde jako začíná a končí ten volební podvod, protože to, co se děje teď v Americe, tak je taky zábavný. Kde se doslova začínají ničit jako ty baloty, že jo. Čus. Slyšíme se, Filipe? Dobrý večer. I tobě. Hele, já jenom tady pustím tady pár těch reportáží a pak se tě budu tak ptát. Určitě, určitě. Tohle mě ještě zajímá. Nejsme Rusko, tisíce Gruzínců po volbách vešli do ulic. Lidé v Tbilisi protestují proti výsledku sobotních parlamentních voleb. V těch zvítězila vládní strana Gruzínský sen. Podle opozice a dalších kritiků vede autoritářskou politiku inspirovanou Ruskem. Na místě je i kolega Tomáš Vlach. Tomáši, kolik lidí zhruba se sešlo v gruzínské metropoli? Teď právě v těchto okamžicích demonstrace končí. Lidé si zaspívali gruzínskou hymnu a zdá se, že je povšem ohledně odhadu počtu. Já předpokládám, že tady mohly být až tisíce lidí, protože to prostranství před parlamentem je celá zaplněné. Lidé mají vlajky Evropské unie, samozřejmě také gruzínské vlajky, ale vidím to také ukrajinské vlajky a zahledl jsem vlajku americkou. Stejně tak jsou vidět portréty vězněného opozičního vůdce Michaila Saakašviliho, který také stojí za jednou z politických stran, která kandidovala ve volbách. V počátku toho mítinku se asi nic nedělo a až poté se prodrala davem ruská prezidentka Salome Zurabišvilová a v projevu mluvila hlavně o volbách. Vzkázala lidem, že její hlas byl ve volbách ukraden. S tím demokraticky smýšlející politici se nesmíří. Opozice chce všechny důkazy o údajném falšování voleb shromáždit a předložit západním partnerům.
vystoupili také ostatní lídři opozičních stran, zopakovali, že budou bojkotovat mandáty v parlamentu, které dostali. Jsou tu samozřejmě obavy, že by protest mohl přerůst násilí, ale zatím se nic takového nezdá a ani lidé, se kterými jsem mluvil, rozhodně nepřišli pro to, aby se tu poprali s policisty, ale i mírovým způsobem vyjádřit svůj protest. Není samozřejmě ale vyloučeno, že v noci dojde k nějakým provokacím, jako už se to dělo v minulosti. Tak, já to jenom ukážu ty výsledky. Když se podíváme teda na to, jak to dopadlo, tak ta strana Gruzínský sen vyhrála s 54% hlasů. Což vypadá něco jako, jak dopadnou volby u nás příští rok, jo. A tyhle čtyři strany, a to je Pro Gruzii, Silná Gruzie, Národní hnutí a Koalice za změnu, tak to jsou všechno jako opoziční strany. Filipe, já tě asi nechám teda mluvit, ty asi budeš o tom vědět víc než já. Asi je dobrý vědět, že teda Gruzínský sen je opravdu strana miliardáře a oligarchy, která vlastně ale byla i u toho, že se Gruzie začala přidávat na tu západní cestu vlastně, jo. Oni to začalo někdy v roce 2011-12 a potom v roce 2013, myslím, začali s tím s těma vyjednáváníma o přístupu do Evropské unie. A to je důležitý, protože kvůli tomu, co potom Gruzínský sen dělal pozdějc, tak Evropská unie přerušila s nima jednání o přístupu. Jo, já tě zastavím, ona tam byla na misi Markéta Gregorová, že jo? Přesně a tak. Potom ještě v Moldavsku tak taky byly podobné mise s tím, že myslím, že v Moldavsku to referendum prošlo, že jo? Jo. Ale tady byla mise OBSE, což je Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. Potom tam mají interní skupinu, která se jmenuje ISFED, která taky dohlíží na volby a zároveň tam teda za Evropský parlament byla Markéta Gregorová a všichni se bojí, v podstatě všichni říkají to samý, že došlo k nějakým násilným potyčkám, že došlo k zastrašování těch komisařů, respektive těch, co tam dohlíželi, a k uplácení a k nátlaku na voliče. A myslím, že Gregorová dokonce říkala, že tam byly nějaký případy, kdy se volilo dvakrát nebo vzkládali víc lístků. Takže o tom, o té regularitě těch voleb se asi dá velmi polemizovat tady. Já rozumím. Markéta psala to stejný, jasně, chápu. Takže máme teda jako velice objektivní objektivní. Máme velice jako oprávněný podezření, máš tam mazinu, Filipe. Že ty volby můžou být prostě falešný a máme přistupovat k tomu tak. No. Ale je to ze tří zdrojů vlastně na sobě celkem nezávislých, s tím, že dva jsou úplně externí, takže bych řekl, že tady, jako potom OBSE, myslím, neshledala, že by byl nějaký problém s počítáním, protože oni mají přístup i potom k sčítání těch hlasů. První, tohle. Ale reálně u všech ostatních se shodují na těch problémech. A už teď vyšla zpráva někdy dopoledne, že budou v Gruzii přepočítávat asi 14% okrsků. Já jsem to viděl, že tam by typovali nějaké okrsky, no a uvidí se. Jo, já nám pustím to Markétu. Pustím to Markétu jenom, jo. Přišla pozorovatelská mise parlamentních voleb v Gruzii, které jsem se za Evropský parlament zúčastnila. A musím říct, že po svojí osobní zkušenosti a tom, co jsem viděla, nemůžu říct nic jiného než to, že tyto volby nebyly spravedlivé. Tohle je moje video. Lokální pozorovatel požádal, aby před ním byl zkontrolován UV světlem sprej na ruce hlasujícího, který dokazuje, že nehlasoval víckrát. Člen volební komise ho kvůli tomu fyzicky napadl. Já osobně dokonce viděla člena komise, jak pouze předstírá, že ten sprej stříká. Muž s lístky je politický pozorovatel. Členové mojí delegace byli osobně svědky podobné snahy o takzvaný palot stuffing. Gruzínský sen si díky nátlakové kampani a strašení válkou udržel svoji původní podporu, ale je možné, že právě díky zmíněným technikám tak si zajistil pohodlnou většinu, kterou následující 4 roky nic neohrozí. Je mi to líto za všechny Gruzínce, které jsem včera potkala a měli naději. Právě skončila pozorovatelská mise. Tohle je těžký, no. Tohle je těžký. Jakože pokud tam je půlka občanů, který třeba se fakt teďko cítí, že by chtěli být součástí Unie a potom druhá půlka, která spíš jako chce být s Rusama, tak to je na hovno. Protože to je úplně roztečená země, ty vlano. Tím pádem.
Ty krása. No akorát oni totiž tady volili, že jo, dlouhodobě volili ten gruzínský sen, který začal jako proevropský nebo lehce euroskeptický, ale furt proevropský a postupně se z něj od roku 2016 vyvinula ta velmi proruská strana i s tím třeba zákonem o zahraničních agentech. Jo. To je hustý, no. Já ještě pustím tady Markéty, to ten Markéty minutovej sestřih a pak půjdeme asi od toho dál, teda, jo. Vlog z pozorování voleb v Gruzii. Ahoj z Tbilisi. Vy už víte, jak dopadly sobotní volby. Tbilisi je hlavní město v Gruzii? Ano. Jo. V Gruzii odcházím z jednání s médii. Je to totiž hlavně o tom, kdo je vlastní a co chce prosazovat. To nám doslova vtipně řekla hlavní provládní televize. Taky jsme se bavili s neziskem a velvyslanci. Jak moc je teď před těmi volbami Gruzie rozpolcená? Spoiler, hodně. Zítra to bude ještě víc horký. To se potkáme se všemi politickými stranami. Vládní strana tvrdí, že chce do EU, ale do EU, včetně mě, se velmi často naváží. Prý zruší, protože jsou to všichni zločinci. Oni mají nově zavedený elektronický systém. Není to ale digitalizace. Nicméně to samozřejmě znamenalo nová pravidla a upřímně nikdo se v nich moc nevyzná. Už jsme viděli velmi pravděpodobně nějakou manipulaci. Spray, který na ně mají stříkat, tak nestříkali, takže někdo může volit vícekrát, anebo se tam snažili narvat dva volební lístky. A taky jsme viděli bití pěstmi. Bohužel na azerbajdžánské hranici docházelo k velkým střetům. To jsou samozřejmě velmi problematické věci a velmi to ovlivní náš závěr. Výsledky jsou sečteny a včera jsem s vámi sdílela i svoje hodnocení, že volby nebyly férové. Objevují se navíc další důkazy manipulace, jako třeba v tomhle vlákně. Prezidentka země už volby neuznala, za to Orbán hned vyrazil pozdravit svoje proruské protějšky. Gruzínce čekají náročné časy. Ahoj. Jo, tak tohle bylo skvělý, tyjo. Děkujem, Markéto. Tohle bylo skvělý. Jako takhle, my se tady můžeme bavit o tom, jestli by třeba Gruzie opravdu měla být v EU, protože je otázka, jestli tohle ještě jako je země, která patří do Evropy, abychom jako byli úplně, upřímní, ale v momentě, kdy se musí kvůli tomuhle falšovat volby, tak to je prostě jako zbytečná prasárna, že jo. Že když se jako reálně podíváš na tu geografickou hranici, patří. Za mě už je Gruzie mimo naše dní, jo. No takhle, já už začínám mít jako taky problém v tom, že ono už podle mě i to Turecko jakoby je jako úplně mimo, jo, abychom jako byli féroví. A teďko, já teda upřímně nevím, jako Filipe, věřím tomu, že Gruzie je taky nějaká jako ruská, evropsko lomeno asijská kultura, ne? Jakože něco podobného. Hele, Gruzie opravdu jako... Tam je hodně pravoslavná církev, ta tam má, myslím, jako velkou většinu. Aha. Takže to je hodně ten ruský vliv. Potom část islámu samozřejmě, a což prostě pak je z toho Turecka, z Azerbajdžánu. No. Takže je to tak, jako, ale opravdu je to pravoslavný, takže hodně do Ruska. A jinak je to malinká země vlastně. Jo. Rozlohově jako Rakousko, třeba možná Slovensko a asi 3,5 milionu obyvatel. Mhm. Takže kdyby chtěli do EU, tak opravdu jenom proto, aby z toho těžili. To je, jakoby EU to nic nepřinese. No je to prostě země, která nás bude stát hodně peněz. No. Že vlastně my ji chceme vzít do EU jenom kvůli tomu, abychom vyvinuli tlak na Rusy, že jo? Logicky. Protože Rusové už do Gruzie několikrát vpadli. Naposled to bylo 2000... Pomož mi. 12? 2008, jo. 2008... A teďko samozřejmě otázku, jako kde se to je, kde to začne udělat znova, no. A jak je uděláš tlak přes EU? No uděláš tlak přes EU tak, že Gruzii vezmeš do Evropské unie a tím pádem jakoby utáhneš zase tlak na Rusy na jejich hranicích a samozřejmě v momentě, kdy ta země je v unii a je nějakým způsobem, nebudu říkat chráněná, ale prostě součástí nějaký struktury, tak potom může jít na to, že jo. Takže ty zase začínáš tlačit na Rusy tím, že by se teda vzala jakoby část Ukrajiny do NATO, to jsme tady řešili, to už nechci opakovat znova, řešíme to každý update a potom Gruzie, potenciálně Azerbajdžán, ale tam teda vůbec nevím, jaká je situace už prostě, jo. No akorát si teda tu Gruzii, tím když jsi si ji vzal do EU, tak vlastně tu EU přiblížíš prostě zase dalším konfliktům. No jasně, Blízkému východu, prostě, že jo.
ten Azerbajdžán a to, tak a Turecko, tak... Takže vlastně bychom mohli vzít Izrael do EU rovnou. No, tímhle tempem v podstatě. Jakože vlastně necháme Izrael obsadit Libanon a je to docela blízko už potom, že jo? Hele, a to je za mě super. Kámo, představ si jít do Izraela na dovolenou, ty vole, tam mezi ty krásné holky a máš tam normálně evropský roaming, ty vole. Ježiš, to bylo skvělý normálně. No, akorát ještě další věc, že v Gruzii jsou nějaký nevyřešený hranice, myslím, že asi s Ruskem, takže i to je docela asi problém. Chápu. No, takže zkrátíme to tím, že ta země je jako víc problémů, než jako dobrých zpráv, ale ten názor, že by Gruzie měla být součástí EU, beru. Protože pro nás by to mohlo být potenciálně výhodný, otázka je kdy. Jestli za 20 let, nebo za 5 let, no. Takhle, výhodný to je možná pro stabilizaci toho regionu, aspoň částečně, když tam bude jako demokratická vláda napojená na EU, tak ten region bude reálně stabilnější, tak to je možná ta věc, která by tomu pomohla. Nějakému konfliktu by se možná zabránilo, ale jenom možná. Rozumím. Je diskutabilní. A tak Turecko je taky v NATO jako prostě jenom kvůli Řecku, že jo? Že je to takový celý strašně zajímavý vidět, no, ty bláho. Tohle je hrozně hustý. Já musím, kámo, konečně dočíst tu knihu o těch konfliktních lokalitách, ty jo. Mám úplně hlavu, ty jo, hlavu úplně jak pátrací balon z těch všech věcí, které se dějí v posledních několika týdnech, jo. Je to ztracená země, kterou za chvilku sežere Rusko? Hele, takhle, já jsem překvapený, že Rusové teda Gruzii už nepohltili, čověče. Abych to tam byl úplně upřímný, jakože mi to fakt jako zaráží, že už z toho není nějaká další jako vazalská republika Ruska tohle, jo. To je mega zajímavý, čověče. Už se to pokusili, OK. Jo. Jako nevím, úplně teď nestojí za to jako dobývat. Lepší je tam si nastavit tu vládu, což se jim evidentně daří. A část Gruzie mají totiž, jakoby. Jižní Osety a Abcházie. Jo, jo. Tak to je z 90. let. Krása. Tato bude strašně zajímavý, no. Ale to musí stát za to. Očividně těch benefitů není až tak, co by to za to stálo. Jako teda nerad to říkám, ale Evropská unie má teďko daleko větší problémy než Gruzie, no. Jakože, abychom byli féroví. Protože s tímhle asi nic neuděláme a je teda pravda jedna věc, která mi napadla teď hned a já se na to, člověče, možná pak zeptám Markéty, jak konečně si udělám ten podcast, který už tady slibuju dlouho, a to je, že kdyby Gruzie doslova se stala jako tím ruským vazalským státem, tak by to mohlo spustit velkou migrační vlnu a samozřejmě nějaká část těch migrantů by skončila v Unii. Takže by to byl zase jako zbytečně velký tlak na Evropu, který už takhle jako je fakt problematický. A Gruzínci asi jsou jako trochu kompatibilní s Evropou, že jo? Podobně jako Ukrajinci. Ale ta situace před 2 rokama byla úplně jiná než teď, že jo? No určitě by skončili v Evropě a ne třeba v Turecku, protože jsou to křesťani. Nebo pravoslavní, ale křesťani, no. A tak nějaký by tam skončili určitě. No, a ty muslimové jsou tam minimum prostě, takže by jako všichni směřovali spíš do Evropy. Možná na Ukrajinu, ale tam teďka se jim fakt nebude dařit stejně, takže... No právě, no. To bylo maximálně 500 tisíc lidí. 500 tisíc lidí je strašně moc. Vezme se, že se ti rozpadnou ty lidi po celé Unii. A teďko, i kdyby třeba do Čech šlo 15 tisíc Gruzínců třeba, tak to je dost. Jako neironicky to je hodně. No a teďko zase, super, máme pracovní sílu, jo, ale je otázka, jestli bychom byli schopni to už pak jako integrovat, protože začíná to být hrozný problém, no. To nepoznáš? To poznáš. Nepoznáš to hned, ale poznáš to za 2 generace. Takže na to bych se taky, člověče, jako fakt připravil, no. Super, děkuji, Filipe, tak to asi můžeme uzavřít tohle téma teda. Protože teďko tam bude přepočítávání a pak se podle toho uvidí, co dál. No a možná se to bude ještě se prohlížet nějakýma komisema asi z toho obse. Jo, z té pozorovací mise. No ty bláho. Děkuju, Filipe. Děkuju. Dobře. Měj se, mějte se, čete. Super. Kdo to byl? Filip je novinář. Takže, nebo publicista respektive, takže ten o tomhle tématu jako taky toho video. Super.